Všichni piloti o 9:30 přesně u stánku rozhlasu na briefing. Takže já bych vás tady všechny chtěl hrozně moc přivítat na 19. ročníku našeho setkání modelů na letišti Bahno ve Friedku Místku. Jménem celého klubu vám děkuji za účast. Chtěl bych na začátek jenom takové nějaké základní organizační věci. Vy, co se jezdíte pravidelně, tak už to budete znát. Pokud je někdo nový, tak nevyšetím, o co jde. Přetahujte příliš dobu té letové ukázky. Já myslím, že asi se dohodneme, že ideálně třeba 4-5 minut. Já vás nebudu honit dolů, jo, pokud budete letat déle, ale snažte se to neprotahovat, aby se dostal na řadu i další. Jo, poprosil bych žádné lety, nějakých 10 minut a podobně. Ještě jednou jménem klubu vás vítám. Jo, ještě dodržovat prostě bezpečnostní předpisy skutečně v radě, jo. Nedá se nic dělat. Ale vždycky se nám nic nestalo, no, prosím ještě. Kdo hezky přistane, já jsem Slovak. Keď někdo krásně přistane, dostane za to pivo? No tak, vás tady je 55 modeláře, prozatím to bylo 55 piv. To bylo 55 piv, bo všichni hezky přistávají. Letový program zahajuje skupinka nejmladších pilotů. Zleva, Jeník Bozela tady z Bašky má 11 let. Vedle něho stojící Matěj Komárek ze Slovenska má 12. Ten pilot, který právě startuje, to je Vladko Rengevič, taky ze Slovenska, z Liptovského Mikuláša, ten má 9. A budeme tady mít i dvě děvčata. Jedna z nich bude Lenka Rengevičová, to je sestra Vladka Rengeviče, ta poletí s modelem Blesk a má 7 let. A nesmím zapomenout ještě na Haničku Uzrlovou z Bašky z Hodoněvíc, která má 8 let a poletí s modelem Líná včela. Modelu.
léta. Byly to 3 až 5 místné lehké dopravní letadla, které patří k nejkrásnějším strojům z období tzv. Zlaté éry amerického letectví z konce 20. a většiny 30. let minulého století. Ten model, který právě teďka prolétá nad letovou opřistávací dráhou. Simpson Reliant SR-9, pilotovaný Janem Procházkou s model Vladimír Rengevič, také z model klubu Liptov, čili jsou to kluboví kolegové, jsou zvyklí spolu létat. Model se jmenuje Trampík, má rozpětí 2 m 450 mm, délku 2 m 10, hmotnost 6,5 kg, měřítko je tady 1:4 a pohání ho spalovací motor MVVS, který má objem 26 kubických centimetrů. Předloha byla československé amatérské letadlo, takový hodový turistický hornoplošník. Tak vyplníte svoje jméno, adresu, pokud možno prosím s úplným písmem, abychom to... členem modelářského klubu LMK Lutín a přivezl svůj dvouplošník DSA-1 Miniplane, nebo někdy tak označen jako Smith Miniplane. Letadlo DSA-1 Miniplane je postaveno podle reálné předlohy, což je hodně malé, a z toho je odvozen i název toho letadla. Jednak to Miniplane už naznačuje svoje a ta zkratka DSA v angličtině znamenala Damn Small Airplane, což volně přeloženo je zatraceně malé letadlo. U tohoto modelu je tam měřítko asi 1:2,4, což je 2,5x zmenšený. Rozpětí vychází na 2,10 m, délka na 1,90 m, hmotnost 12 kg. Thank you.
tu právě proběhnuši ukázku, tak jen to teďka aspoň zpětně. Mirek Šimara z modelářského klubu Maťaťa, který přivezl model Heinkel. Předloha 9 metrů, model 3 metry, to se jednoduše počítá. Výška 2,80 m, model 73 cm. Konstrukce dřevo, balza, kov, sklaminát, model má ovládané křidelka, výškovku, směrovku a otáčky motoru tam ještě budou. Takže to je pan Maťaťa s modelem Heinkel 72 Kadett. Nádherný dvouplošník. Dvouplošníky, to je prostě klasika letectví. Pořádné letadlo musí mít dvě křídla a vrtuly. Tady to ještě navíc doplňuje ten úžasný hvězdicový motor. Krásný zvuk, krásný vzhled letadla. Pan Matěj z modelářského klubu Žid nám přistál s modelem Heinkel 72 Kadett. Děkujeme za tu ukázku, poprosím další modeláře, kterým bude Jaroslav Berak. Jsi na řadě, Jero? Dobře, tak fajn. Na let se připravuje Jaroslav Berák z RC klubu Častá s modelem Wilga. Wilga je polské sportovní letadlo. Další modelář, kterým je Jaroslav Vičánek z modelářského klubu LMK Halenkovice.
a přivezl nám svůj model Zlín 143 MAF, který má rozpětí rovné 3 metry. Váží 17 kg a pohání ho elektromotor značky Leopard. Ten model je postavený měřítko 1:3,4. Je to model československého letadla sportovního ve zbarvení pro armádu České republiky. 6. Klasické akrobacie. Na záde. A další kopané výkruty. I to jsou akrobatické prvky, které se letají malou rychlostí a na velkém úhlu náběhu, což vidíte teďka, tomuto říkají harrier a visení. Vysení na vrtuli, pilot musí používat všechny ovládací funkce toho letadla, aby ho balancoval. Je to jako když se pokoušíte ubalancovat tušku na špičce prstu, jenom... A zřejmě asi vývrtka na zádech, jestli hádám správně, ano, vývrtka na zádech. Plocha vývrtka na zádech. Tam přidá trochu motoru, tak to letadlo pomalý klesání a hned přišel do výkrutu. Bude následovat přistání. Opět velmi malou rychlostí, to letadlo nechá krásně vést a dosednutí na tří kola jako do peřínky, přímo v noze. Milan Holba a model Orka. Zasloužený potlesk za tuto letovou ukázku.